Takže čus lidi, já vám vítám u Minecraftu, to je to část 259. Jsem moc rád za to, že mě furt takhle podporujete a že můžu hrát furt ten Minecraft, mě strašně moc mě Minecraft baví. A začíná vás bavit všechny, co se teď stojí jsou na mém kanále. A dneska jsem si pro vás připravil prohlídku po království, ne, to už jsme dělali. Opravení mý zahrádky. Takže takže opravení mý zahrádky. Takže první věc, mám mozej, nemám, takže si tak proveze. Jo, tady. Ten si mozej. Nám sem a pak si tam když tak dojedu, protože mám dobrý, že tady mám ty kolejnice. A teď to ještě nebudu. Tak je ču. Tak pojedem teď dlouho, takže už minutu. Je to neskutečný, mi se to vůbec nezdá. Jak to mám rád? Já nemám jídlo. Ježišmarja. Tak jenom ještě jednou dovedem, naposled, pardon. Tak ale zase dobrý jakože, že vždycky třeba když něco zkazíte, tak si to musíte dojít třeba, že? Tak my si k tomu uděláme kolejnice, tak to je bezva. A je to celkem rychleji. A je to celkem dálka. Tak, a ještě, no tak si. Takže všechno. Dojít. Ale zatím, pak si tam ještě tak dojedu teda. Říkám. Ale myslím si, že, a to je to trošku s... Dám hlas na 15. Ale myslím si, že ta zahrádka tak bude hezká, já vám ji ukážu. Já mám dvě zahrádky, přece to asi znáte. Se najím rychle. Tak, jak to už asi moje pátý nebo čtvrtý video, ale mě to fakt baví natáčet, no, poslední dobou, ale teď jsou prázdně, to už říkám. Já už ji zabiju na ty ježišmarja, ne? No, tam třeba jsem, tady určitě mám. No, tak. Jenom ho tak připíme takhle sem. A jenom ne, do týhle si zahrát, tady to máme hodně dobrý, vymsali. Tak. Jo, tady už to je spojený skoro. Tady, říkali jste mě, že je fakt hezká. Takže taky se mi o sobě líbí. A jo, tak to je tahle. Pardon, tak to jen jste říkal, že to je v pořádku. A to jen stáhu, já jsem si to vůbec podpadl, se mluvám. Tak, a my půjdeme nějak rozstřížit. A já chci tady toho mít hodně. A tady tohle z toho. Já mám všechno enchanty na hodně. Děkala někdy to je taky, že jo. Rychle to takhle dostajím, jinak co bych chtěl víc. Tak další věc, co bych chtěl říct, tak je, že budu natáčet asi takhle, každý den budu natáčet a teď tyhle týdny, kromě dovolení, že budu, to vám budu vždycky říkat pak, abych měl nějaký důvod tak k tomu, že třeba když jsou nějaký dovolení, že to je jasný, že nebudu natáčet, že jo. Takže tyhle týdny, asi dva nebo tři, budu vycházet každý den asi spoustu videí, spoustu. Takže tady a si jsem tyhle se potom chce ještě rozstřížit hodně, no. Takže klasika, zase tohle, co? Ježíš, tak tu vodu, no, už jsem zapomněla.
tak sem dojedu. Víš, ano, to bych si měl myslet, jakože. Tak tam rychle doběhnu. No, doběhneme. Takže jako bude, teď bude střih. A tak se krásně vyspíme. Ale takže jsem teď. Bylo to třeba, pro vás to bylo hodně krátké, ale pro mě to byla celkem dlouhý, ale jsem dvakrát umřel, mám stejný level, protože jsem si úplně stejně, pak jsem se vybral ty XP skoro, mám to všechno stejný a jednou jsem teda umřel. A tady to mám, oh, jsem soupelek. Tady to nemám rozsazený. A to nemám rád. Tak, tady taky nemáme. No, ty semínka už nemám, nemám. Tak, dobrý. A tady bych se to prostě ještě udělal nějak líp, ještě jo. Tady někdo udělá nekonečný zdroj, myslím, to bude nejlepší. Uděláme si nekonečný proud, nebo jak se to říká, jo, nekonečný zdroj, vole. Tak. To máme v suchu. Jo. Tak. Takže střih bude. Pardon, se to bude vystřihlo a já bych to s vámi teda tímto ukončil. Mám to video a to, já to pak jenom budu natáčet, takže doufám, že se vám party byl, pokud jo, tak dejte like, po případě odběr, doufám, že se vám teda to video líbilo a hned skončíme tady, já se to předvám. Tak, a čau.